Krásný den, tady Jezabel a Mike. Vítejte u série her z projektu Becherovka Game. Dnes si zahrajeme hru ze 7. ročníku z roku 2006 s názvem Okuldeje 3 od vývojářského týmu Ufouni, kteří se tento rok měli ještě zúčastnit se hrou Becherbar v kategorii Flash. Následující rok se přejmenovali jednotlivě na autory Ain, Arch a Avrix a přihlásili se se svojí další hrou Královna jezer, která vyhrála první místo v kategorii PC hry a zároveň se odnesla i absolutního vítěze roku 2007. Posléze se opět přejmenovali na tým Sudokop a v roce 2009 už mimo tento projekt vytvořili hru Legie, která byla ve své době v české verzi freeware a v anglické shareware. Pátrala jsem dále a hru Legie jsem nalezla na Steamu, kde vyšla při příležitosti 10 let od vydání. Na Steamu je zároveň uveden jako vývojář a vydavatel Spytihněv, který v dnešní době vytváří hru Hrot, na které pracuje od roku 2017. Hra Okuldeje vyhrála v tomto ročníku 2. místo v kategorii Adventure. Zajímavostí je, že hra je vytvořena pomocí reálných a navíc černobílých fotek. V rozhovoru s autorem jsem se dočetla, že cituji: Okuldeje kdysi skutečně existovaly severozápadně od obce Křelov Břuchotín na Olomoucku. Příběh byl inspirovaný zápisky z kroniky tehdejšího hejtmana, které se částečně dochovaly v němčině. Konec citace. Hru jsem osobně v minulosti jednou hrála, ale zůstal mi spíše jen takový pocit toho příběhu, že to má opravdu takovou potemnělou atmosféru. A to je vlastně všechno na úvod, ale my tady ještě vlastně jsem se tady zapsala, že my jsme vlastně v minulé, když jsme hráli Královnu jezer, tak jsme tvrdili, že je to snad jediná hra, která se zúčastnila projektu Becherovka Games takovouhle potemnělou nebo trošku hororovější atmosférou. A není. A není, ale od stejných vývojářů tady ty Okuldeje vlastně jsou taky, mělo by to být daleko víc hororovější. A vlastně i ty Bugaboo byly takový potemnělejší, no. A snad ještě jedna hra. Takže bereme zpátky, ani jeden jsme si v tu chvíli nevzpomněli, takže je víc takovejhle hororovějších kousků, který se zúčastnili tohoto projektu. A jinak jestli chceš říct ještě teda ty koštovky, že jsme se dočetli ještě daleko víc věcí vlastně v tom jednom rozhovoru s těma autorama, jestli to chceš říct. Nepůjde. Jo. Že vlastně oni hledali vhodnou lokalitu nebo místo samozřejmě a potřebovali nějakou takovou, jak to popsat, jakoby starou, najít nějaký starý nádraží, který by přesně odpovídalo jejich představám, který vlastně měli, aby to bylo právě potemnělý, takový hororovější, opuštěný, neudržovaný a nalezli nějaké jako prý nádraží, přijeli tam a zjistili, že tam je jenom cedule, jenom zastávka, že tam vůbec není žádná budova, nic. Tak to je jedna věc a druhá věc ještě jo, že tam psali autoři, že prý tam zrovna přijelo i nějaký ten vlak a že prý on tam rychle skočil, vlastně ten, jak se to řekne, herec, no. Herec tam rychle skočil, aby ho vyfotili a pak zase vylezl ven z toho vlaku a prý lidi vevnitř čučili na ně jak na debily, tak. Teď se tam vyvádějí. Přesně tak. A oni v tom rozhovoru je strašně moc zajímavých informací a věcí na pozadí i tady vývoje tady té celkově hry, jak to probíhalo, jak dlouho to trvalo, kolik toho vypili, jaký tam jsou chyby a tyhle ty věci. Jako fakt mě ten rozhovor neskutečně zaujal a bavil. Takže omlouváme se trošku za teda delší úvod. Takže tady máme nabídku. Hrát, načíst, složit, konec. Takže hra se dá ukládat, což je dobře. Vždycky to je dobře, když to nejde, tak je to peklo kolikrát. A podtitul, tady ještě vidíme, promiň, je Věčný strach. Okuldeje 3, Věčný strach. A proč to je 3, netušíme. Taky nevím. To jsem snad nezaznamenala nikde. No a my se asi vrhneme do toho rovnou, nebudem to nějak zdržovat. Uvidíme, jak to bude dlouhý, jestli to dneska dotočíme, nebo to dáme zase na dvakrát. Doufám, že jo. Tak jdeme na to. Takže kdo bude číst? Mám číst já?
Takže jmenuji se Aleš Chebrot, táhne mi na 30, jsem svobodný a pracuji na zdejším městském úřadě jako správce počítačové sítě. Moje práce mě celkem baví, ale často si potřebuji vybít energii i jinak. A právě proto se teď, v sobotu ráno, brodím sněhem směrem k nádraží. V 9 totiž odjíždím do Okuldějí strávit bojový víkend v horách. Na tuhle akci jsem se přihlásil přes internet, pořadatelé slibují zážitky, na které prý nikdy nezapomeneme. Takhle by asi měl začínat správný horor. Mám rád podobné hry, plnění logických úkolů a přežívání v extrémních podmínkách je prakticky můj jediný koníček. Jídlo i nocleh má být zajištěný, takže si beru jen svůj malý baťůžek s pár věcma. No, skutečně malý. Já bych teda bez nějakých zásob toho nešel. Nikdy člověk neví, co se tam může vyhrbit. Bojovka. Vzal to vážně. Nádraží už je přede mnou, musím si teď rychle koupit jízdenku a nasednout na vlak. Horní město, tady vidíme. A mělo by se to celý ovládat jenom myší. A tady už jsme vlastně ve hře a hodně kritiky, ta hra vlastně jediný kritiky, jestli vím správně, tak vlastně snesla jenom díky tomu, že by tady měl být nějaký pixel hunting. Takže uvidíme, jestli něco nemineme, jestli se někde nezasekneme díky tomu, nebo kvůli tomu, že tady něco nenajdeme. Já doufám, že ne. Na té obrazovce. A tady to vypadá, že je skutečně jenom možnost jít dovnitř. Můžeš ty hodiny? Můžeš. Neukazují správný čas. Asi nejdou. Na nádraží? Dobře. Tady sedí nějaká slečna. Koš. A jinak jsou to opravdu herci. Nejsou to autoři. Opravdu si najali, no. Jako najali, oni to tam tak jako psali, že to byl nějaký tým, jakoby amatérských herců. Takže nejsou to fakt autoři, nemají s tím, jakoby oni, nic společného. Neuvidíme je tam. Že ven z nádraží, automatu, k vlaku. A tady máme ten vláček. To je pak se... Jo. Koš. Někdo vyhodil skoro netknuté jablko. To nevím, jestli bych si vzala. Taky ne. Skoro netknuté. No. Jem krapítek na kouslí. Apple. Mě by jako první napadlo, proč ho dotyčnej vyhodil, jestli k tomu neměl nějaký jako vážnější důvod. Třeba bylo červavý. A nebo otrávený. Ahoj, kam pak jedeš? Mám číst i toto? Mm-hmm. Jo, celý to mám číst. Mm-hmm. Nejdu nikam, čekám tu na přítele, každou chvíli má přijet. To bylo celý? Jo. Ale ty fotky jsou moc pěkný, mně se líbí i to, že se rozhodli, že to udělají černobílé, protože se to tam fakt sedí k té atmosféře. Automata není jízdenky, tak... Do automatu je potřeba hodit peníze. Problém. Uvidím, jak to bude gradovat. Automat nebere papírové bankovky, ale jen mince. Teď už berou papírový, viď? Mohla bys mi prosím rozměnit 200 za drobné? Podívám se, jestli budu mít. Tady jsou. Paráda. Díky. Myslíš, že se jí zeptala zase, kam jede? Že si jdeme koupit lístky, ježiš. Sakra, nějaký pitomec nadspal do otvoru sirku. Mince tam nejde strčit. Aha. Takže ono nebude tak jednoduchý. Nebo lehký se tady odsaď vyjet teda. V koši už nic není, aby nám ten vlak neujel.
teď? Jako myslíš se vám tady podívat venku? Myslíš, že je nějaká větívka, to je blbost? Hele, tak není. Takže už to začíná. Ke mříži byl uvázaný kus drátu. Je zajímavý, proč to dělá takovýhle efekty, když se ti to přidá do toho inventáře. To trošku jako nechápu. To akční. Drátem jsem vyšťoural srku z otvoru na mince. My jsme si ji i vzali. Ještě k tomu je vypálená. Tak až opravdu tam penízky. Hodilo jsem mince do automatu. Jízdenka už se tiskne. Máme lísteček. Ono to jde nějak prozkoumat, ta jízdenka, když na ní klikneš. Tím druhým tlačítkem. Nejde. Mě to jenom zajímalo, jestli k tomu něco jakoby neřekne. Že bychom potom mohli mít nějaký jako nápovědy nebo nějakýho myšlenky. Co si myslí k čemu nebo tak. Takže asi můžeme odjet. Myslíš, že můžu dát jabko? Nechce. Nechce. Třeba ho tam vyhodila ona, to jabko. Becherovku taky nechce. Ale líbí se mi ostrost fotek, je to dobře nafocený. I ty obličeje, i ty výrazy, ta mimika. Je to jako dobrý. Je to fakt dobrý. Nastoupil jsem si a vyrazil vstříc novým zážitkům. Tak to bude ta fotečka, tak to bude ta fotečka. Takže úvod. Takže amoební chuchvalec, Becherovka Game 2006 ufouni.cz uvádějí. Takže neviděla, jestli to nezmizí. Martina Galaktu v hororové adventuře. Okuldě 3. Jsme tady měli prolog. Cesta vlakem trvala necelé 2 hodiny. Vždycky, že to tady popisuju, aby se člověk vžil nebo vtáhl to vlastně do toho děje, do té atmosféry. Vystoupil jsem podle plánu na malé zastávce v Okuldějích. Musím začít hledat stopy, které mě zavedou až na místo srazu s ostatními účastníky. Úkol zní jasně. Sem. Ještě to tady tak jako prošmejdím. Je takhle. To je zpátky ke kolejem, jo. Co to? K ruině. Ha. Chcem tam? Chcem, viď. To vypadá na zachovalou ruinu starého hradu. Číslice, otvory, takže tady máme první puzzle, je to možný. Do tohoto otvoru jistě něco patří. Tady do toho taky. Takže do všech něco patří. Na pilíři je vyrytá číslice 1342 a se označuje rok dokončení stavby hradu. Kamenná deska, snad nějaký mechanismus? No dobře, ale podstavec ještě je. Podstavec slouží jako úschovná schránka, uvnitř je dutý. Poklop podstavce však nejde odsunout. Ta týpek chytrý, viď? Hned to jakoby rozebírat památky a... No, co tady? Zpět na cestu. My zatím asi nemáme nic. Co bychom tam použili. Ale víme o tom. Budeme si to pamatovat a když najdeme nějakou krychli, nebo doufám, že to bude krychle. Jestli ty krychle nebudou takhle malinký a nebudou právě někde třeba přilepený na stromech, já nevím. Zapixelovaný. Tady nic nemáme asi zřejmě, tak
Do kopce. Kamení. Hromada zasněženého kamení. Jeden kámen seberu. Třeba tento je pěkně placatý, ale ne placatý, ne. Chci se tam hnedka vrátit a zkusit ne, to tam dát? Ne, tady... Jo. Prokoumu ten bagr. Mm-hmm. Co tady v lese pod hradem dělá bagr? Že by vykopávky? Nebo snad někdo hledá poklad? Teď mě tak napadlo, dá se tady umřít? To vůbec netuším. A tyč. Ve sněhu ležela železná tyč. Na ten poklop? Poklop. Podstavec? Že se to použil jako páčidlo? No. Tady asi nic není, viď? No člověk nikdy neví. Nevypadá. Tak a... Ke krmelci. Seno. Zpátky. Zkusmo jsem zahrabal v seně a nahmatal zvláštní kostku. Co dělá tady? Další kostka už se ní není. A jak to ví? To je jako celý prohrabal. Hmm. Zkusmo to prohrabal. To je dobré, jak jsi říkal předtím. Takže jako zpátky a... Mhm, kostka do otvoru krásně zapasovala. No. Ale že ani třeba neřekne, že vzal špatnej, takže my ten kámen budeme potřebovat i na něco jiného. Zkusil jsem teď zasunout za poklop, ale nejde to. Taky jsem teďka si říkala, jestli se dá kombinovat, ale určitě. Já jsem to v tom manuálu myslím četla, že se kombinuje. Snad. Vyndám kostku z otvoru. Aha, tak to jsem nečekal. Kostka do otvoru krásně zapasovala. Nejde. Tak další. To je dobrý. Teď teda jako jestli to má... Já bych, mě napadlo úplně to samý. Protože kdo říká, že bychom tam měli mít všechny? To je pravda. Ty zvuky jsou hustý. Co teda jo? To znělo jak nějaký vlce. Tak už žádný neseberu nějakou pěknou. Mě zajímalo, co v té písnice říkají. Jestli to má fakt nějaký slova. To bylo, že žádná kostka už tam není, viď? Myslíš, že jsme fakt minuli 3 kostky? No, ještě jako... Skvrna. Naolejoval jsem půlku tyče. Aha. A k čemu? Spíš tu... Vytéká olej. Naolejovanou tyčí jsem se snadno dostala za poklop a odsunul ho. Uvnitř byla ukrytá kostka. Jo, takhle oni nás. Takže ta kostka, to je ten mechanismus vpravo? Když tam dáme všechny ty kostky?
Zdá se. Deska, kamenná deska. Snad nějaký mechanismus. Mhm. A to ten třetí kámen musíme nějak jako opracovat? Nebo proč jsme vzali placatý kámen? Vůbec netuším teda jako. Trošku matoucí. To mě říkaj, že jako... Ale ten nádraží taky nic nebylo, ne? Tady může být nějaká skrýš třeba. No je dobrý, že to tam problikne, aspoň dole, jako předtím ta skvrna. No jako nikam jenom už to nejde. Ale to je 1, 2, 3, 4. Všímáš si? Pokud někde budeme mít číslovky 4, jenom 1 do 4, tak tady to je pořadí. 13 a 42. To jsem nemyslela na ten otvor. Spíš obecně. A to nám stejně asi nepomůže. No, možná nepomůže. To je to pořadí. To mě nenapadlo. Ale že jsem si všimla toho, že tam jsou fakt ty 4. Což je divný. Tak to mě teda řekni. Kamení, kamení. A není to to pravý kamení. To je fakt poschovávaný a musí to být opracovaný přesně, aby tam zapadlo. Koryta jsou plná pšenice. Ta kostka musí být fakt úplně... Dám jablko zvířátkům do koryta. Mhm. Vida, v pšenici leží papírek s nějakým vzkazem. Stojí tu. Další pod železem. Takže my jsme museli zjistit tady tu nápovědu. Mhm. Co to může znamenat? Koryta jsou plná pšenice. Pod železem. Železný je bagr. Klády lavička ke koleji. No to mě napadlo jako první a vůbec mi nedošlo, že to tady asi nebudeme rvát, že jo. Mně to nedošlo jako první a úplně, jo, jdeme na koleje, vrveme je. To je první, co mě napadlo. To nevím, jak by fotili. A tady nic železného není, že jo. Takže nápověda, která nám úplně nepomohla. Zpátky. Škrtnu palenou zápalku. No, já jsem to chtěla říct předtím. Když nevíme jak dál, tak se tady chvilku sedneme a dáme si becherovku. Třeba na něco přijde. Nás něco napadne. Ale malinký baťůžek, ale becherovku se sebou muselo vzít. To je na zahřátí. No. Pod železem. No. Neříká se pod železem ještě nějaký, nemá to nějaký dvojsmysl? Že se třeba říká pod železem, ale myslí se tím něco jiného?
To teda netuším, jako. Tak já vám vůbec nevím, teda. Jako, kamení. Jako tady není žádná nová lokace, tak já tady možná udělám střih, až něco najdem, tak se vrátím, aby to nebylo tak zdlouhavý. Aha, takže střih není. Já ani nevím, co řekl. Takže no, ona tam byla schovaná. Ona tam byla schovaná. Ale kde? To je kamení. No, mezi tím kamením je speciální kostka. Ale pořád nám jedna chybí a tohle to nebylo rozhodně pod železem. To teda rozhodně ne, no. To bude ta třetí, ale... No, čtvrtá, ale... Mám říct znova, že tady uděláme střih, abys to našel. Zkusím říct, jako, že tady uděláme střih a ty to hnedka objevíš zase. Se pekelně soustředí. Mhm. To je kamen. Ne, dobře. Já už jsem myslela, že to máme. Ale co s ním? Ho obrousíme o ty koleje. Ten kámen. Ne, to musí fakt sedět. A on je placatej. On říkal, že je placatej. To z toho kostku asi neuděláme. Právě. Ono to by to muselo být vlastně interaktivní. No jako nemuselo. Tam něco bylo vpravo. Kde? Pod tou cedulí. Není ta cedule železná? Tajemné místo. Tajné místo. To je to železo. Yes. To je to pod železem. Tohle bude jistě místo pod železem, o kterém se psalo ve vzkazu. Zahrabala jsem ve sněhu a skutečně byla tam další kostka. Uf, já se to vůbec nevšiml. Tak ty spíš hledáš takhle a já spíš jenom čtu, když to tam problikne. Tak a šup tam. Proto jsme na to dva. Kostka do otvoru krásně zapasovala. No teď co? Ty jsi je vyndal, zkus je všechny ještě vyndat a fakt je tam dát v tom pořadí. A jednou se ještě podívat, nebo ty si to pamatuješ? 1342. Jo, tak zkus. 1, 3, 4, 2. Jsem ráda, že to dneska hrajem, vypadá to, že máme buňku. Že nám to jde. Mě by to s tímhle počtem asi normálně, já jsem fakt přísám, já jsem nečetla žádný návod, nic a hrála jsem to před 15 lety nebo kolikati, takže. Tak, oho, to je další puzzlik. To se jenom otáčí, tak. Ne, to se úplně přehazuje. Je to se úplně jasný, to se neotáčí, to se přehazuje. No. Vidím tam něco děsivého s očima. Teď jde o to, jestli bude takhle vpravo nahoře. No já vůbec. Dobře. To je? To je drak nebo? No jasně, vypadá to tak. Je to drak nebo nějaký ještěr? Tam to nesedí. Tohle. Ne, to nad tím. Tohle. To nesedí na jeho krk. Nesedí. Vidím.
Takhle? Ne, ne. Ne, to jsme použili tamhle vpravo. Takhle. A to je, to je tam to, no, no, no. No, zkus to. Tak v tom případě sedí tohle. Jo. Ještě. Takhle. Takhle. A pak teda nesedí tohle. Jež... Jo, protože to máme tam. Že tady je zubák, že jo? Mhm. Tady to. Tak. Uf. A je to složené. Uf. To dobře využili potenciál, že to mají černobílý. Z otvoru za mechanismem vypadl malý papírek se vzkazem. Právě jsi sestavil hlavolam strážné věže přijít na místo setkání. Jdi do města, kde najdeš další stopu. To měli takhle ty skauti, jo? Paráda, začíná se to pěkně rozjíždět. Měl bych otevřít becherovku a zapít to. No, neříkala jsem to. Hmm. Je to taky jediná barevná věc na tom světě. Mm-hmm. Asi dělá svět barevnější. Takže odsaď můžeme teda zmizet. No, a kudma, kudma do města. No, na předměstí. Mm-hmm. Aha, je tak to. Kdo ví, kde pak jsme? Reálně. Klokové zastávce. Takže jsme přišli zprava. Na náměstí. Do parku. A? Na hřbitov. Jsem úplně nechtěl. Tak kam prvně? Na náměstí se podívat. Hostinec. Poutač. Zdejší hostinec, vyhlášený výbornou tuřínovou polévkou, na poutači mají becherovku. Do hostince, kadeřnictví. Domům. To dál už nepůjdu. Zavřené kadeřnictví, ve výloze stojí figurína bez hlavy. Takže mrkneme na hřbitov. Nechceš první do toho hostince, nebo chceš první na ten hřbitov? Já nevím, jak tak okouk. Protože v té hostinci bychom mohli se rozvědět něco o tom hřbitově. To jako asi tak mohli, jakože naopak bych to udělala. Dobrá. Ale zase my tam na něco můžeme přijít a pak se na to zeptat v hostince. Čemu nebudeme rozumět. Ale uvidíme, jak už vždycky je vícero variant. Není to tady, jak povídal, že sedí u stolu a má tam dvě rozpitý piva? Možná bychom na tyhle ty chybky neměli jako upozorňovat, ono jich tam moc není. A tak dává si dvojitý pivo. Propiska? Propiska, asi si tu zapomněl číšník, kurník. Půjčím si ji. Půjčím si ji. Starou sedlík, nebudu ho rušit. Takže my ho nechceme rušit. Oh. Na okně ležela škrabka. Koukám, taky se barem úplně všechno, viď? No. Toaletní papír. Utrhnu si trochu papíru, já už jsem myslela, že ho celý vezme. Splachovadlo. A pak to je. Pojď sem. Spláchlo jsem. V každý hře jde spláchnout pořádný. V každý pořádný hře prostě musí spláchnout. Nejde znova spláchnout, zásobní nádrž se napouští. A v těch lepších tam jde spláchnout jenom jednou, protože vidí, že se napouští. Nikdo přemýšlel? Starou sedlík, pivo mu taky nevememe, jo, lísteček. Tak nic, no tak asi razíme. On vypadá, jak kdyby se snažil netlemet. Podívej se, on vypadá, jak kdyby se snažil prostě nesmát. Takže, do parku. No to asi jenom fakt nejdeš. V
vchod do hrobky. K hrobům. Kamenný mechanismus. Že by nějaký pořadí, jak to máme stisknout. Takže zaměříme se na to. Budeme si to pamatovat. Takže pořadí. Zkus. Jestli, i když to by bylo to už, šílený. To už si nemyslím. To by bylo šílený, ono je tam strašně moc kombinací. Víš, že by se zamáčkl jednu a tu druhou správnou. Vchod do hrobky je zatlučen prkne. Neříkej, takovou škrabem škrabku, ne? Neříkej, že bychom tam měli jít, že tam půjdem. Není to znesvěcení něčeho, klidu, věčnýho. Ta hra se jmenuje... Třeba je prázdná. Ta hra se jmenuje Věčný strach, tak... Procházela jsem mezi hroby, až jsem se zastavil u tohoto. Je mi na něm něco povědomé. Připomíná mi tu... Jako já mám fakt husí kůži. Slečno na nádraží, která mi dnes ráno... která mi dnes ráno rozměnila peníze. Hrozně se jí podobá. Tak autoři to dokázali. Neboj. Ne, to je příjemný strach, to je fakt dobrý. 2003 a jestli se to bude hrává v roce 2006, kdy vyšla tahle ta hra, tak je 3 roky mrtvá. A čekala na nádraží na přítela. Myslíš, že nás to mělo jenom to? Nevím, co bych psal. Mělo vyděsit? Ou! Oh. Tak teď jsem to nestihla přečíst. No, já jsem se strašně lék. To nečekal. Takže to na tebe působí taky. Že to s tou... škrabkou to očkrábnem. To taky nevím, jestli bych teda udělala. Já mám tu fotku, teda, takže teď se půjdem podívat, zeptat asi týpka, že jo. Nic jeho mě nenapadá. Ale počkej, tady byl nějaký datum, takže... Já to nepřečtu. 6.1.? 6.1.2003. A 18.3. 1983. A tam je kolik kostek? 369? No. Dvacetý bylo? Tak se zeptáme týpka asi jako. To je jediné, co mi napadá. Kražnictví žádná změna. A mluv. Aha. Budu ho rušit. Paráda. Tak co teď? No, myslím, že jsme zase něco někde vynechali takhle. Tady jenom. Zkus ještě jednou na ten její hrob. První na tu, na ten mechanismus kamenný. 3, 6, 9. Je jich tady 9. Zpátky na ten hrob. Už tady už není nic jako aktivního.
to nedělá, že? Což ještě jednou? Že to nic nedělá? Ne, to já taky nevím. Já si teďka nedělám srandu, ale mám pocit, jak kdyby někdo před chvílí klepal tady na okna. Jako vážně. Ale v pohodě. Třeba to tam bude slyšet. Takže musíme jakoby... To chápu, že je zatlučený. A to nic nemáme na to. Určitě jsme tady zas něco minule. A tady jako krom tyhle, jako nic. Tady jde o to, co potřebujeme udělat, aby s náma mluvil, aby jsme rušili toho, co tam sedí v té hospodě. Co máme udělat, aby s náma začal mluvit? Nebo aby jsme ho už chtěli vyrušit? Překreslím si tento mechanismus na papír. Dobře. A teď se můžeme jí zeptat, ne? Starou sedlíka. Tak a mluv. Tak nic. Proč jsme si to překreslili? Aby jsme to použili. To máme jako, je to toaletní papír, to máme k něčemu přiložit a posvítit se na to, nebo na něco to položit, co nám to řekne ten kód? Nějaký pořadí? Jak to máme stlačit? Tak to mě. To mě řekni. Tady prostě nic. To vím, že je zatlučená prknem. No jako s tím máme jít zas. Jak byl ten drak? Já jsem měla pocit, že před chvílí... Ne, vlastně asi nešlo. Asi nešlo. No tím se nám sice zužuje. Jakože nás tam možnosti, aspoň nenechají, ale... no. Ale ty možnosti, které nám zbývají. Jsme tady něco zas museli určitě minout. Na nějakém baráku bude nějaký řešení nebo něco. Jedl jsi někdy tuřínovou polévku? To nejsem si jistý teda. A určitě ne. Počkej, hele, koš. Koš je prázdný, na dně leží nějaká vizitka nebo co? Co to sakra má být? Kartička se hemží čísly. Připomíná mi to šifru z jednoho časopisu Rébusu. Tehdy stačilo zakroužkovat všechna lichá čísla. Tak... My nemáme už tu propisku. Ne. To jsou kasy papírek. Kam jí dál tu propisku? To vůbec nevím, nechali, vyhodili tam. Na tom. To snad ne.
Snad jsme to takhle neto, že to bude dohratelný. Oni psali, že ano. A když jenom klikneš na nějaký to číslo, jo, ono to nejde. Ono ti to vlastně vyhodí pryč. Si máme třeba jako zapsat někde? Zakroužkovat všechna lichá čísla. Myslíš, že to jako udělá nějaký znak? No, to je strašně moc čísel. Já nemůžu to kroužkovat tímhle tím jako. Zkus to. Jako mě to taky napadlo, ale to by si stejně asi, to by ti nevydrželo. Jako kam dal tu propisku? Já vůbec netuším, co. Tady jsme měli naposled, ale... Takže jsme tady zpátky. My jsme se tady pokusili teda, když nemáme propisku, to vyfotit telefonem a zakroužkovat. A načárat si to tam. A vyšlo nám z toho teda 246. Což je samo o sobě takový trošku zvláštní. Jestli nám ta hra vůbec dovolí, že jsme to nevyřešili v té hře, ale sami. Že jestli bychom to neměli vyřešit opravdu v té hře. Ale jak? Jako teď nemáme čím? No. Někde tady v tom sněhu... Další propiska. Tak zkusíme to. To zkusil tady takhle. Dva. Čtyři. To je 9. Jasně. No, jsem měl 6. odstačil, takže... Co teď? No... Takže... Dva, já bych to zkusila. Dva, dva čtyři, čtyři, šest. V tomhletom pořadí. Takhle. On vždycky něco řekne, když je ten mechanismus správně. Takže jsme tam, kde jsme byli. Super. Ta čtyřka je tam taková. No tak nevím. Tu tašku, co má? Na tý židle? Nic. No já hledám propisku prostě. Aby nám to jakoby... Víš, jak to myslím, když to zakroužkujeme reálně v té hře, tak on nám řekne 2, 4, 6 a najednou to třeba půjde. To mě neříkej, že se tohle to měli najít dřív. Jsem tady šmejdil. No proto byla taky ta hra kritizovaná. Ale jenom kvůli tady tomu. Proč to jako zahazoval tam tu? To jsem nepochopila. Já doufám, že to není nějaký bug. Protože zatím ta hra měla trošku logiku docela. To je jako rozbit okno, tyjo. Zmáčkni dvojku. No, zastrč tam sirku. Teď mě to napadlo, že jsem chtěla říct, vydala jsem sirku všechny kameny, že zkus stisnout tu dvojku. A dá tam tu sirku, jsem chtěla říct. Zajistila jsem kamenné tlačítko sirkou. To mě teďka napadlo, ale... Sice to je tak, ale... Myslíš? To mě nenapadlo. Tam dát ještě ten kámen. Ale počkej, teď by to mělo. Jo. A co? On pořád nic neříká. Proč nám to najednou dovoluje tisknout tolik?
stlačovat tolik těch kamenů. Teď už můžeme fakt stlačovat, co chceme. Mm-hmm. Takže nám stačí jenom jedna jediná kostka, kámen. Tak tam dá tu sirku. A něco tam. Jako nějaký znak. Ale proč bychom si to jinak potom překreslovali na ten toaletní papír? Čemu by nám to bylo? Ale my se na to nějak nepodíváme, že? Já vím. Čemu nám ta informace byla? Vůbec souvisí ty lichý čísla tady s tím? My jsme měli zakroužkovat všechny lichá čísla a vyšlo nám 246, což jsou sudý. Nemá se to třeba ještě nějak... Že to už by bylo asi hodně. Víš, co mě napadlo, že? Vlastně ten výsledek 246 jsou sudý čísla. Tak co ty sudý čísla? Já právě nevím. Jako, k čemu nám je tato šifra? Jedna, jediná. Na náhrobní desce je napsáno, zde leží stělesněné zlo. Doktor Evžen Sucharda. To fakt tam má napsaný? Stělesněné zlo? No, to co s tím? Teď se zkus zeptat v hostince. No. Zdar, ty jsi zdejší? Chtěl bych se na něco zeptat. Jasnačka, pane, ale nejdřív musíš složit moji hádanku s kartami. Jakou hádanku? Mám tu pár karet, vezmi si je, vyzkouším si tě. Tak jo, zkusím tu hádanku vyřešit. Není těžká, stačí se soustředit. Tři panovníci chtěli společně založit malý lesík. Každý slíbil zasadit 4 stromy. Jeden panovník však nechal vysadit jen polovinu svých stromů. A proto byl ostatními zabit. Řekni to ještě jednou. Zkus, když na tu kartu klikneš, co se stane? Jestli otočíš, nebo jestli tam dáš jinou, nebo co se stane? Ne, ale počkej. 4 panovníci, 4 stromy, jo. Ne. 3 ne. A jeden... To vím, to si pamatuju. Tak zkus na tu kartu kliknout, co se stane. Jo, bude se takhle to. Já jsem neviděla, jestli takhle jsou a mají se přehazovat, jako to pořadí, anebo... Královna, jo. No co? Ať nám to řekne ještě jednou, to tady nevymyslíš. Musí nám to říct ještě jednou. Nevím se s tím rady. Musí se víc snažit, pane, přijdeš na to. Musíš kliknout na ty karty. Tři panovnice. Ty jsi řekla 4. Já jsem říkala 3.
Jako dobře, tak to bylo rozumím, akorát teda nevím teď. Co jako... Taky nerozumím. Tady je královna. Takže jako jeden z nich, z těch třech, jo. Počkejte. Tohle to jsem nečekala. Mě totiž tady zarazilo, že tři panovníci, protože tři panovníci je slovama napsaný, čtyři stromy je najednou číslovkou, jeden panovník je najednou slovně. To je jediný, čeho jsem se tady všimla, protože ta čtyřka, ta číslovka tady prostě bije do očí, když se soustředím. Takže, tři panovnice, to nevím, čtyři stromy. Ty máš nějaký nápad? Jako moc ne, ale uvažuju, nedokážu teď jako úplně to, že jo, protože by to mělo být jakoby 12 stromů, že jo. Každý dál čtyři. Ano. Ale jeden jich zasadil jenom půlku, takže jich muselo být 10. No. Akorát nevím prostě, jak to tadyhle... Zabit, jo. Zkus nahulváta dát ještě, no, to první, jako prostě král. Je tady, nebo tady není? No, a je to. Takhle by to mohlo být správně. Mm-hmm. Králové? Tři, no, dobrý, no. No, výborně, jsi chytrý, pane, tak co bys chtěl vědět? Už nic, už končí víkend, my už jedeme domů. Z bojovky, tak, z bojovky a celou bojovku jsme strávili reálně v hospodě. A po hřbitovech. No, a tak to je fajn. Tam je klid. Podívej se na tenhle nákres, viděl jsi někde něco podobného? Ne, vůbec mi to nic nepřipomíná. Měl bych to snad znát? Tak jsi snad starou sedlík, ne? No, my bychom byli rádi. No nevím, jen mě to tak napadlo. Vlastně se to trochu podobá těm barevným sklům, která jsou vedle vchodu do hospody. Hehe. Barevným. Tak jdeme na to. No jasně. Já už to taky vidím. Tak dík, a počkej, ještě se tě zeptám. Mrkni na tuhle fotku, znal jsi to děvče?
Samozřejmě, že jsem ji znal. To byla naše Maruška, chodili jsme spolu do školy, přátelili jsme se. Zemřela hodně mladá, co se jí stalo? Jejího přítele srazil vlak, když se vracela v noci lesem ze zábavy. Neunesla to psychicky a spolikala nějaké prášky, našli jí doma už mrtvou, obličej měla úplně modrý. A tam furt čeká na přítele, jo? Na nádraží. Mm-hmm. Protože se nevrátil. Protože jejího přítele srazil vlak. Totiž mám dojem, že jsem ji dnes ráno potkal u nás na nádraží. To bych ti nedoporučovala říkat. Nějaký věci je lepší se nechávat pro sebe. To opravdu nemohla být ona. Je mrtvá už několik let. A neměla třeba sestru? To mi něco připomíná. Sestru určitě neměla. Žila jen s rodiči v tom velkém bílém domě na rohu ulice. Kadeřnictví.